Takže čus lidi, zdraví z Gidžu, dalšího videa a dneska jsem na serveru Survival Games a budu tady hrát Bad Wolves. Jdeme na to a já se ozvu, až budu v aréně. Takže jsme v aréně, tato aréna se jmenuje Windy a doufám, že tohle tu mapu vyhrajeme. Tak, jinak, ještě jste mi nikdo nenapsal žádnou otázku do komentářů, no vlastně nevím, jestli jsem o tom říkal, no nevím, ale to je jedno. A takže mi můžete do komentářů napsat nějakou otázku na mě, já vám na to rád odpovím. Jsme teda na Bad Wolves a hrajeme mapu Windy, a to už jsem říkal. Tak my se nejrychleji postavíme do středu, ať máme nějaký goldy, že jo. Já ještě napíšu pozdravte do videjka. Tak. Doufám, že někdo pozdraví. Zatím nikdo. Tak já se jdu ještě postavit k Ironu, ať máme nějaký Ironový věcky. Ok, ale nedostaneš se dom, kámo. Nedostaneš se dom. Ne, za to, že jsi mi ukradl Irony, nic. Jenom za to, že jsi mi ukradl Irony. Za nic jinšího. Tak, už jdeme do středu a doufám, že tam někoho zabiju. Tady je červeně. Tady je červeně asi. Ty krásu, tady má legendary. Ne. To se mi fakt nelíbí. Ne. Prosím, oni mě nezabijou. Tak pojď. Pojď fight. Hajzle. Já jsem takovej cripple. Co si děláš za ně srandu, ne? Já nemůžu být takovej cripple. Hej, ale oni to tady všechno vybírají, to není... Nemá cenu, oni to tady všechno vždycky vyberou a já nemám nic. Aspoň, že to tady padá tak rychle. Ještě dva ironíky potřebuju. Ještě jeden. Jo, dobré. Tak, jdeme si koupit mečandýna. Ne, moje bronzy. Tak, rychle. Jo, super, pěkně. Mám bronzy, takže si můžeme koupit sice nejhorší tohle. Tak, takhle. Pardon. Tak. Máme celkem šitko věci. Doslova. Tak, už jsem tady jeden hajzl papír je nade mnou. Ty krásu, já se bojím. Wow, máme šanci. Jo! Tyko, kdybych spadl, tyjo. Hajzl. Ne, tam jsou zelení. Ne, jedno srdíčko, zabarikádovat. Oh. Ty krásu, to je opouzem něco. Jaký jsi kubapop. Ne, tam jsou červení, tam nechci. Oh, kurde bolek. Tam se dali zelení, to si až se randu za mě. Ne. Ty krása, já se bojím vylíst, tyjo. Když tak mám tyčku. Na opičky. Slyším tady ovce. Pane bože. Oh!
sobě. A to zjáš srandu. Já jsem měl to. Aspoň tady máme pěkný pěsy. Nikdo nám to tam nekrade, že jo? Aha, to nekrade. Dělej, ještě jeden iron. Dělej! No dobré. Tak, máme na nejlepší chestplate a... Tak, jdeme si koupit tohle. Aha, tak koupím si pro jistotu 2. Kolik stejáčků. Kolik bloků, protože bloků bude potřeba hodně. Jo, a ještě vlastně tyčku. A tu bych tyho zapomněl. Vypadá to, že na nás ještě nejde útok, se divím. Kde nás je? Máme 4. Tak to by mě tady zajímalo, kde jsou ti moji... spoluhráči. Tak. Ne, moje bloky. Vy jste takový šmejdi, vy mi to veznete. No, to se mám, ale to vás taky vám. Tak, a jdu na střed. Sice nemám luk, ale... No, to ně... Doufám, že to nějak přežijeme bez luku. Že já se bojím, protože tam jsou ty... Zelení a červení, ale... Ty krásy, doufám, že mě nezestřelí, protože to by mě takom hodně naštvalo. A jo, tyka by mě nemohli zestřelit. Ne, nemohli, neměli. Tak, tady by mělo být někde čel... Tolik goldů! To si ze mě děláš srandu, ne? Ty kráso, tolik goldů! 7 goldů! Ty kráso, pozbírat! Dělej, pozbírat! 16 goldů! LOL! LOL! Ne. Tam jsou, ne, to zjáš srandu, to zjáš... Jo, dobře já! Ty kráso! Wow! Teďka jenom, aby mě nezhodili. Jo, oni jsou tam, OK. Teďka já se ještě podívám do, já se ještě vezmu tyhle ty goldy. A půjdu si koupit věci lepší. Ne, tady to nebudu riskovat. Ty kráso, hej, tolik goldů. Teďka, kdyby mě zastřelili, tak to bych se... Oh, 28 goldů! Rychle pryč! Dělej! Nesmí mě zabít, prosím, tyka mě nesmí zastřelit. Yes! Ty kráso... Jo, my jsme modří, super. Ty kráso, je tak to byla hodně dobrá akce. Tak, určitě nejlepší meč. Nejlepší luk. Nejlepší krumpáč. Ty kráso, hej, tak tohle bylo hodně dobrá akce. Tohle se fakt povedla. Tak to můžu... No, tady není, okej. Okay. Tak já se ještě koupím lucky block, lucky bloček. Tak. No, a jen bloky. Tak. To je moje. Tak, super. Tohle vyhodím. Ten gold se nechám. Ježiš! Pane bože, tak já to vyhodím sem. Tak. A jdeme střílet. Jo, aha. Oni jsou tam nahoře. Wow. Blbý, co? Červeňáku jeden. Hajzlovskej. Tyka, kdyby mě zestřel, tak to bych se fakt jako nasral, lidi. Ne. Ne, tady se to radši pro jistotu zazdím. By mě nezestřelil pěkně. Ne, oni jdou na nás. Jo! Dobře! Ne. Kdo to po mně střílel? Hej, ty krásu, tak tohle bylo hodně dobrý, lidi.
Tohle se fakt povedlo. Oh, tyka jenom vám mě nezestřelili, prosím. Mám nejlepší věci, prosím, nezestřelte mě. Ježišmarja, to ještě tady. Pane bože, kam to až mířili? What the heck? Jak jsem... Jo, aha! Chytří kluci, chytří. Bombat. Ty krásu, ale ona tady avkuje. Do hajzlu. Takže je nemohla tak pále. Jo, jo. Hej, počkej, já už hodím, já už zkusím hodit. Já už zkusím hodit. To bude nice. Já ho zabil. To si za mě děláš srandu. Tak, ty hej, ty krásy, oni to tady mají pěkně udělaný. Hej, ty holky to lívly, to si ze mě děláš prdel. Takže už jsme jenom dva. To ne. Musím dolů za ním, ať to ne... Mami! Ty kraso! Já mám sletěl! Hej, tak tohle bylo fakt... Tak tohle bylo fakt jen tak tak. Já se jdu stáhnout. Prosím, ať mi padne z voulaky bloků Legendary match. Prosím. Legendary sword. Legendary sword? Legendary sword? Sakra. Prognání. Prognání. No, tohle se ještě nechám. Tak. Tak. Hej, ty... To si až srandu. Hej, wow. Yes! Ty krásu, koupím ovečky. Tak. Pět oveček, to bude doufám stačit. Tak. Ne, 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 já to nechci, já to nechci. Doufám, že na nás nejdou ty krásu, to bych se pak našsmal. Dobře, nejdou. Tam jsou, tam jsou. Jo, trefa. Au. Ne, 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 ne. Ty kráso, já se bojím. To je hrozně napínavý. Co děláš? Ne, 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 ne. Tak pojď. Ty kráso. Au, ne, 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 ne. Jdou na nás, kámo. Musíme si připravit. Jo, on sletěl, super, on sletěl. Haha, překvapení. On to... On to bere vrchem. Top, sakra, no tak to jsme mrtví. To jsme mrtví, kámo, to jsme mrtví. On je mrtvej! Super, super, můžeme si nabrat věci. Pojď rychle, kámo, to musíme vyhrát, pojď rychle. Sice jsme jenom dva, ale musíme si věřit. Tak, dva krumpáče, aspoň něco. Tak, no kurde, vole, oni jdou sem. Ty kráso, ty kráso! No tak jsme, to, no tak jsme mrtví. Jsme mrtví, kámo. No, tak nejsme. Lol. Hej, ty krása, ale mě teďka nejvíc štve, že jsem přišel o svoje nejlepší věci, kurde bolek. Proč já? Proč ne třeba on? Kdybych nezemřel já, tak bych to možná zachránil. No, tak teďka si můžu koupit nejhorší věci. Aspoň něco, ale. Tak. Tak. Nevím, jestli tohle vyhrajeme, ale bylo by to dobrý, kdybychom to vyhráli. Budeme se věřit.
Ano, lidi, budeme si věřit. Ty vole. Jo, to je můj super. Tak, koupím si tyčku. Ještě víc jídla a blokáče. Ale já si myslím, ale já vím, že oni půjdou na nás útok. Všichni půjdou na nás útok. Tam je če... To si ze mě děláš srandu. To je takovej hajzl. Ty krásu, já zkusím tam zabit. A nevím, nevím. Wow. Jo, jo, jo. Ty krásu. Já je zabil oba. Wow, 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 to dobrý, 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 dobrý. Kde jsou červení? Tam jsou červení, tam jsou červení. Musím jim odkopat cestu. Hajzl. On by to ještě doskočil. To je hajzl. Teďka už by to neměl doskočit. To si děl, to ne. Prosím, prosím, ani nezabije, prosím. Jinak se pak vyrageuju. Papa. Dobře já. Ty krásu, staka 30. Tak to si jdu koupit nejlepší, chestplate. Pěkný zbožíčko. Tak. Tak, tak. No, počkej, já si ještě jdu pro bronzy. Ty vole, kolik je tady bronzy? Ty vole, to si až srandu tolik bronzu. Wow. Nevím, jestli to dneska vyhrajeme, ale bylo by to dobrý. Tak. Ještě koupím Matildy, tak. A lucky bloky. 11 lucky bloků, tak mi držte palce, lidi. Ještě se najím. Display, je můj nejlepší. Sivra. Podívej se na mě. Hej, what the fuck? Yes, look. Prosím, šíp. Prosím, šíp. Prosím, šíp. Druhý. Síla, super, sůle. Teda síla. Já jsem... Ty krása. Tak, ovečky si beru. Tak. Já jsem jistou chtěla říct, si beru Subaru. No Subaru teda nemám. To si ze mě děláš srandu už, ale jako. Tak pojď, hajzle. No dopit. Jo, super, to je můj. Tak já si jdu pro gold. Pro golden. Hej, what the fuck? Na ranu, chudák. To si děláš srandu. A kurde bolek. Rychle, jeden gold, jeden jedinej. Dělej. Pane bože, dělej. My to ještě pro... No tak to máme prohraný. Ty kráso, vypadni. Jo, dobře. Ty kráso, to si až srandu. Ne, yes! Gold! Tak. Lucky bločky. Wow. Hej, to je vofouz jak prase, lidi, ty vole. Tak, krumpáč. Stejky. Prosím, legendary match. Tyčka. Luk, jaký? Podívám, další luk. Další luk! Páč nejhorší, tak tohle můžu zrovna vyhodit. Jedničkovej, dvojkovej. Nejlepší, super. Tak. A já si myslím, že já si jdu ještě pro ovečky. Nebo pro bronzy. A pak pro ovečky.
Ty kráso, hej, my tohle ještě vyhrajeme. Ještě oba žijeme. Tak. Tak, to je určitě lepší. Tak, tak. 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 A jdeme na ně. Mám strenčku. Nejlepší luk. Nejlepší chestplate. Jo, nejlepší chestplate. Level 2. Nechci. Tak. 12 oveček. Tak to vyhrajeme. To máme vyhraný. Jo, tady tenhle je mrtvej, super, tady tenhle je mrtvej. Ne, no dobré. Ty kráso, dělej, ty hajzle, jo dobré. Já jedu rašnout. A je mi jedno, jestli zemřu, nebo, a kde jsou, jo tam jsou. Tak, věř se mi lidi. Jdu na to! Ne, teďka ještě nejdu na to, teďka ještě na to nejdu. První tyhle ty hajzly musím zabit. Ne, to se ti nepovede, hajzle, to se ti nepovede. A ty si myslíš jako, že já nevím, kde seš? Ne, ty krásou, tak tohle bylo hodně těsně. Hajzle. Mám nějaký náhradní meč? Nemám, sakra. Já si musím ještě jít koupit náhradní mečák. Mně by se hodil ten mně by se hodil ten. Počkat. Aspoň tenhle. No počkat. Tenhle je jedničkovej, tak. Tak. Svěžnost teďka nepotřebuju. Ne. Ou, ty kráso. Ne. Ou, ty kráso. Děláně. Kill. Ty krásu, já netrefím. Ty... Wow. Au. Já si jdu koupit lucky bloky rychle. Jdu si to rozbalit nahoru. Au. Ty kráso. Já potřebuji legendary sword. Jo! Ty kráso, poslední lucky block a legendary sword. Tak pojďte. Ty kráso, celý tým jde na mě. To si ze mě děláte srandu. Ne. Rychle, pryč. Ty kráso. Ne. Jo, ty kráso, já jsem ho zabil. Hej, tak ale jako tohle nebylo vůbec férový, jako 4 versus 1. A ještě s lukama, s nejlepšíma věcma, všecko. Jako jo, já to chápu, jako měl jsem legendary sword a nejlepší luky, ale jako oni byli 4 na mě. To jako nešlo. Že já blbec jsem si nevzal tu strenčku, kurva. Oh, bože.
No tak já jdu sledovat ještě kam, ještě mojeho. A kde je ten můj? Kde je? Hej, ale jako tak tohle nebylo fakt jako vůbec fér, vy to musíte uznat lidi. Jako, vy byste to taky nezvládli, 4 versus 1, ještě někdo byl ozbrojený a všecko obrněný, všecko meče, všecko dobrý. Já měl legendary svoda, mě zabili, to si za mě děláte prdel, ne? Jakýsi smrad s lukem mě zabil. To mě jako zajímalo, jaký měl luk. Určitě druhý nejhorší, protože z nejhorší by mi ubral jenom srdíčko. Já jdu ještě hledat toho mojho kámoša. To si děláte za mě prdel. Jo, tam je asi. Je tam jo, tady je. Fandím ti, kámo. Fandím ti. To zvládneš. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli ano, určitě nezapomeňte hodnotit lajkem či odběrem mýho kanálu, jestli mě ještě neodebíráte. A já se na vás, jo, a ještě mi můžete napsat nějakou tu otázku do komentářů. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čus!